Jsou nemoci vždy pouze prokletím, anebo mohou přinášet i nějaké výhody? Jak je možné, že se dědičná onemocnění udržela v evoluci tak dlouho? Na tyto a podobné otázky se pokusíme odpovědět v dnešním dílu seriálu Tajemství genů, ve kterém vás vítám. Já se jmenuji Eduard Kejnovský a pracuji jako genetik v Biofyzikálním ústavu Akademie věd České republiky. Již dávno je známo, že přenašeči genů pro srpkovou anémii jsou odolnější vůči malárii. Dnes víme o mnoha dalších příkladech, kdy dědičné nemoci přinášejí svému nositeli také nějakou výhodu. Jakoby se i zde potvrzovala skutečnost, že nic není černobílé a platilo pravidlo něco za něco. Dovolte jen připomenout, že neexistují geny pro choroby. Geny máme všichni stejné. Jsme jen nositeli různých alel těchto genů, z nichž některé mutantní vedou k dědičným onemocněním. Pouze u části dědičných nemocí vykazuje daný znak Mendelovskou dědičnost a alela konkrétního genu jednoznačně determinuje určitou nemoc, před níž není úniku. Jedním z těchto příkladů je Huntingtonova choroba způsobená expanzí tripletu CAG v jediném kauzálním genu kódujícím protein Huntingtin. Jedinci s expandovaným tripletem CAG mohou této zlé nemoci uniknout jedině tehdy, pokud věda najde léčbu, anebo když zemřou z jiných příčin ještě před nástupem nemoci. Je ale zajímavé, že lidé s touto predispozicí jsou sexuálně aktivnější, promiskuitnější a mají více dětí. Převážná většina znaků je určována souhrou více genů, znak je tedy polygenní. Navíc vždy jde o těsnou souhru genomu s prostředím a tak nemoc propukne jen za určitých podmínek. Například fenylketonurie se projeví pouze, je-li přítomen v potravě fenylalanin a v těle zároveň určitá alela. Samotná alela ani pouhý fenylalanin v potravě nemoc nespůsobí. Podobně je tomu u celiakie, kdy se predispozice projeví jako nemoc pouze při požití potravy obsahující lepek. Nemoc tedy může způsobit souhra jinak perfektně fungujících genů a určitého prostředí. Možná vás napadá otázka, proč geny pro nemoci přežívají. Čekali bychom, že škodlivé alely budou přírodním výběrem postupně z populace odstraněny. Jak to, že se zhoubné mutace stále udržují v našem genofondu? Jednou z odpovědí je skutečnost, že se projevují až v pozdějším věku, až poté, co jedinec splodil potomky a přírodní výběr tak nemohl působit. Zmíněná Huntingtonova choroba například. Škodlivé mutace také mohou v určitých genech vznikat opakovaně a tak často, že je přírodní výběr prostě nestačí odstraňovat. Škodlivé alely se navíc mohou šířit genovým tokem neboli migrací. Je to však jen část pravdy. Ukazuje se, že takzvané škodlivé alely mohou často přinášet člověku i užitek. Přenašeči těchto špatných genů jsou totiž heterozygoty, tedy jedinci s jednou dobrou, funkční a jednou špatnou, nefunkční alelou, a tito heterozygoti mají určitou výhodu oproti jedincům nesoucím pouze normální, tedy zdravé alely. Proto nesou mutantní alelu až desítky procent jedinců populace, jak je tomu třeba u srpkové anémie v centrální Africe. Z mnoha případů vyberme
několik nemocí přinášejících užitek svému nositeli. Kromě srpkové anémie, s níž souvisí odolnost k malárii, můžeme jako druhý příklad uvést cystickou fibrózu, závažné komplexní onemocnění, projevující se chronickými infekcemi a záněty dýchacích cest, problémy se zažíváním i plodností u mužů, jež postihuje jedno z 2 000 až 4 000 narozených dětí. Příčinou choroby jsou změny v genu CFTR, ležícím na 7. chromozomu. V europoidní kavkazské populaci je nositelem mutované alely genu CFTR přibližně každý 20. až 30. člověk. Jde tedy o jedno z nejčastějších dědičných onemocnění evropské populace. Starší studie na myších naznačovaly, že by heterozygoti mohli mít zvýšenou odolnost vůči choleře, což však pozdější analýzy u lidí už nepotvrdily. Uvažovalo se také o zvýšené odolnosti vůči tuberkulóze. Jasnějším příkladem mutované alely výhodné v heterozygotním stavu je vrozená hemachromatóza. Jde o poměrně časté autosomálně recesivní onemocnění způsobené mutací v genu HFE, která vznikla před 60 až 70 generacemi a byla rozšířena vikingskou migrací po celé Evropě. Jde o jednu z nejčastějších mutací v naší populaci. Heterozygotem je každý 10. člověk, homozygotem, u něhož vzniká vrozená hemachromatóza typu 1, pak každý 200. až 500. jedinec. Mutace vede k nekontrolovanému vstřebávání železa ze zažívacího traktu a jeho ukládání v různých tkáních a orgánech, pro něž může být toxické. Toxicita se ale začíná projevovat až po 40. roce života. Účinnější hospodaření se železem však bylo výhodné v dřívějších dobách, kdy se člověk potýkal s nedostatkem potravy. Další výhodou mutací genu HFE pro její nositele je lepší a rychlejší obnova krevních ztrát způsobených zraněním nebo u žen menstruačním krvácením či krvácením během porodu. Tito lidé jsou také odolnější vůči tuberkulóze a černému moru. Mutace tedy zvýhodňovala svého hostitele v tvrdých podmínkách boje o potravu, teritorium a přežití. To by bylo pro dnešek všechno. V příštím díle si povíme podrobněji o výhodách některých dalších dědičných onemocnění. Budu se na vás těšit. Pokud se vám moje vyprávění líbí, budu vděčný za like a pokud chcete, abych v dílech o genetice a evoluci pokračoval, dejte odebírat. Velice si vaší přízně vážím, děkuji a bye bye.